Ahojte všichni, já jsem jedna z Nebula Girls Lenka a chtěla bych vám ukázat můj nejoblíbenější cvik na zadek, který je hip thrust, a pojďme se na to podívat. Tak já jsem si tady vybrala tady tu speciální lavičku, na které ten hip thrust budeme provádět. Tak zaujmu si tady pozici, tak nakulím si tady osu pěkně takhle někam na pánev a vlastně i trošku na stehna. Opřu se lopatkama o lavičku. Přes jednu patu se zvednu nahoru, dorovnám se, srovnám obě dvě nohy, abych je měla co nejvíc rovně. Já to nejradši to provádím s rovnýma nohama, nemusím moc špičky od těla, takže co nejvíc rovný nohy. Hlava je vždycky v mírném předklonu, abych to co nejvíc procítila do zadku. A vždycky s nádechem jdu dolů a výdech nahoru a co nejvíc promačkávám zadek a bříško tlačím proti, aby mi to vytvářelo furt ten tlak na zadek. Osu si furt tlačím lehce do stehen, aby mě to nebylo na pánvi. Když jdu dolů, tak se snažím tělem tvořit takové véčko, aby mi netvořilo to záda přílišnou hyperextenzi, aby to nevypadalo přesně takhle. Takže furt protláčím véčko a s výdechem nahoru, promačkávám zadek, břicho tlačím zpátky a hlava je v předklonu. Nemáme hlavu ani v záklonu někde, ani rovně, ale snažíme se furt dopředu a s výdechem nahoru a podržím. Hip thrust cvičím asi tak 1krát týdně a provádím většinou 5 pracovních sérií a opakování je podle pocitu. Občas dávám, že to fakt držím 3 sekundy nahoře a pomaličku dolů, občas jedu více opakování, je to fakt individuální. Takže hip thrust zařazuji určitě vždycky na začátku tréninku po nějakém rozehřetí, dokud mám ještě nejvíc síly a energie, protože je to opravdu těžký cvik a potom si tam můžu i naložit nějakou větší váhu. Mně to vyhovuje nejvíc prostě první. Doufám, že vás video trošku inspirovalo a budete zařazovat hip thrust i do vašich tréninků. Dejte mi vědět do komentářů a dejte like. Tak pa!